Čeká nás velký úkol, soudruzi. Zát dík soudruhu Stalinovi. Má to být největší sucha v Evropě. Dneska ráno opravili paní Horákovou. Nešlo by od toho ještě cukru. Šlo nohama napřed. Docela obdivuji vaši práci. Myslím, že je tady někdo další. Klid! Státní bezpečnost. To není socha, to je monstrum. Monstrum. 28. května na jedničce.